Takže druhé kolo se Spartou bylo v prvním poločase, bych řekl, hodně vyrovnaný. Kdy jsme vlastně více drželi balón a vytvářeli jsme si šance. Sparta spíš hrozila z breaku. Byli více nebezpečnější, ale my jsme měli ten balón na noze. Vytvářeli jsme si tam vlastně dobrý šance, který jsme dokázali akorát proměnit. Ve druhé půli jsme nezačali taky špatně, ale po vystřídání jsme tam měli takový hluchý okno, kdy jsme nevěděli, co hrát, a Sparta toho využila, kdy vlastně hráč přešel od půlky, přešel 4 hráče a zakončil jednoznačně naši chyby. Tam jsme měli pak dobrý šance, Vojtěch Gajecký, to byla škoda, kdyby to tam spadlo, tak mohlo být úplně něco, zápas o ničem jiným. Ale opět po našich chybách, kdy soupeř vystřelí a my nedobíháme, z náskok na 2-0, který si Sparta pohlídala. My už jsme prakticky je neohrozili.